Ču se já a dneska to Šivrejko z Minecraftu a dneska lidi tady mám pro vás jednu úplně speciální věc. A to konkrétně to, že na Hypixel přidali konečně po spoustu letech Skyblock. Fakt, po spoustu letech přidali Skyblock. To dáně nechápu, že až po takovýhle nový době přidali Skyblock na Hypixel, ale až ho uvidíte, jak je udělaný, tak se z toho totálně zblázníte, protože takhle luxusní skyblock jsem nikdy v životě snad neviděl. Totálně luxusní skyblock, fakt jako má zírám. Nicméně, jdeme se do toho vrnout lidi, jdeme se vám, do vrnout, ukázat, co všechno tady můžete dělat, co vůbec dělat nemůžete, no prostě je to tady fakt hodně, Toto video bude úplně totálně naplněný, prostě úplně novinkama, co všechno tady můžete mít. A bude to fakt parádní. Nechci z tohohle Skybloku dělat žádnou extra sérii, Uh, Plánuju z toho dělat jenom, jako jenom jedno videjko, ale záleží teďko jenom na vás, pokud byste chtěli z tohohle pokračování, tak když tady bude 800 lajků, like, tak bych z tohohle natočil pokračování, ale nebude z toho žádná série, to vám říkám dopředu. Takže asi tak, nicméně, nemusím toho vrnout, Hypixel server určitě všichni z vás znáte, když tak v popisku videjka určitě budete mít iPinu, uh, je to největší uh, server Minecraftovej, který vůbec jako na světě je a... V podstatě teprve teď přidali Skyblock, ale ten Skyblock je úplně totálně customizovaný, který jsem teda fakt v životě lepší neviděl. Tady si můžete všimnout, třeba máte nějaký ocápka s nějakým malinkatým cápečkem, což teda je, jak tam úplně kouká. E, nicméně, nahoře můžete si všimnout, máte objektivy, tam máte různé questíky. Uh, napravo máte samozřejmě taky nějaký informace o tom, co vůbec jako tady můžete všechno dělat a podobně. A samozřejmě máte tady Skyblock menu, do kterého můžete si skočit. Máte tady různý skilly, které potom můžete si jako tady samozřejmě zvyšovat, potom z toho získáte nějaký bonusy, když to zví, uh, samozřejmě uděláte ten quest na to. Pak tady máte Collection, což je v podstatě taky jakoby nějaká, jak to říct, uh, Jože, find this item to add to your collection and not collection reward. Prostě sbíráte různý bloky a když ty bloky seberete, tak se vám zase prostě splní nějaká kolekce. Takže taky zajímavá věc, co tady v podstatě můžete dělat. Pak tady recepty vůbec, jo, celkový jako... To je docela jako zajímavý, že takhle recepty, to ani vůbec jako nevím, co tohoto je. Tady máte nějaký... Ka to jsou customizované recepty, ty kráso. Koukám na to, to jsem ani neviděl, hej. Ty kráso. Slime bow. Wow tak to vypadá hodně dobře. Ale co je nejlepší na tom, tom skybloku je to, že tamhle ten malinkatej cápek, jak se vám před chvilku o něm mluvil, tak ten ten cápek je robot. Tato ten cápek je váš robot, který za vás majnuje nějaký bloky. Mám takový dojem, že on by měl zrovna mainovat kobl, pokud se nemýlim. Protože kolem se má všude kobl a měl by za vás prostě minovat kobyl nevím jak to funguje, ještě jsem s tím nemluvil nebo nekecal, prostě vyzáte to ale určitě za chviličku se to uh, prostě zjistíme takže jdeme se do toho vrnout, jdeme taková ta klasika prostě jdeme si sebrat prostě uh, tady nějaký ty uh, věci, koukám že Collection Unlocked Získal jsem teda seedy a oakwood, paráda. Takže kolekce se mi trošičku rozšířila. Teďko samozřejmě sebereme další tady dřevo, aby jsme samozřejmě měli uh, tady... Šup, hele, čekaj, jablíčko, tady máme někde, nahoře jablíčko. To mi dej díky. Tak, kolekce? Ne, že se mi kolekce, škoda. Uh, sebereme tady další dřevo, uděláme si krafták, samozřejmě, aby jsme samozřejmě měli krafták, Ještě si tady ty dvě dřeva vezmeme. Uh, Tady oak sapling si hodíme třeba sem, prostě, prostě, proč ne, že jo? Z té já se chci nejvíc dostat tam za tím cápkem, že jo? Tak, uděláme si krafták, uděláme si plenky, tím pádem bychom měli mít... Uh, ne, nemáme zase kolekci rozšířenou, což je zvláštní. Tak, styky máme a uděláme si samozřejmě krafták. Tak, ten bychom si mohli dát mm. sem. A, new objective. A, tady máme prostě ty questy, co máme v podstatě dělat. Takže, nový objective, máme si udělat teda wooden pickaxe, což je teda uh, tohleto šup. Tak, máme wooden pickaxe, takže to jsme si udělali další quest. Talk to the guide, což je tamhle ten cápek, s tím tím si máme pokecat. By the way, i taky máte tady i Skyblog uh, Skyblock Hub, což je v podstatě taková místnost, kde v podstatě můžete být s vašima kámošema a pokecat si tam, že jo, procházet se tam. A v podstatě ten hub je hrozně obří a máte tam různé další věci. Jdeme se rovnou na to kouknout. Jo, unlock unlockdest. Aha, já se musím asi dostat tamhle, abych se na ten hub mohl kouknout. Takže jo, musíme se tam teda nějak dostat. Takže já si teďko naberu samozřejmě nějaký to kamení, aby jsme něco vůbec měli. Dobrý, Cobblestone se mi teda odemknul v Collection Booku, takže paráda. Uh, jinak, abych se přiznal, ten uh, skyblock je prý hrozně závislácký, opravdu, prý je hrozně závislácký, jak říkal Martin Nemi, uh, mě nebo Galius mi to taky říkal, já se vidí to. Oh? Úplně tak tam byla nějaká černota. Oooo, spadlo by to. Sakra. Takže opravdu doporučuju vám si zahrát ten Skyblock. Ta skyblocks, Skyblock jste nikdy v životě, nebo lepší Skyblock spíš řeknu, jste nikdy v životě podle mě nehráli. Rozhodně si to myslím, lidi. Jinak by the way koukám, že se mi neničí ten Pickex, což je taky novinka. Normálně by se vám měl ničit samozřejmě Pickex, ale mě se neničí, což je zajímavý. Damage plus 15 má ty kráso, to je hodně zajímavý. To jsem třeba nečekal, jako že máte takhle udělaný, že by se vám prostě neníčí pickaxe, V tom případě já si asi udělám ty ten kamenej a můžu mít v podstatě jenom jeden. To je hodně dobrý ty kráso. Počkej, uděláme si teda jeden. Ten kamenej, šup a bum. To je taky zajímavé, jak to máte takhle udělaný ty kráso. Wow, fakt super ty krásy. Hele, tady byl damage 15, tady byl damage 20, takže budeme samozřejmě rychleji, budeme samozřejmě tady, uh, kopat. Ano, taky se vám neníčí. Paráda. To je fakt super, že se vám neníčí, ty takhle. To je fakt novinka. Fakt je to super. Tak, co se vykopev, ještě se vykopu tady tohleto kamení, abych to měl samozřejmě tam, aby se tam mohli dostat. A jsem fakt zvědavý na toho malého robotka, jo. Na to jsem fakt zvědavý, co sakra ten malinka tady robotek si pro nás tam připraví, jestli fakt bude to uh, takový ten uh, offline kopáč, prostě, který nám bude automaticky tady dělat prostě nějaký věci nebo jako jak. Já jsem něco viděl, že by to mělo jako i v offlineu, když v podstatě jste offline, tak byste měli opravdu získávat z něho nějaký věci, takže jsem na to fakt zvědavý. Tak, bum, jsme na toho tomu a jdeme si pokecat tady s tím cápkem. Jo, sk tvůj Skyblock ostrov is part of much longer universe, mm. takže máš tady pro nějaký Uh, nějaký to e, uh, vesmír nebo co, že to Skyblock Universe is full of islands to explore and resources to discover. Use the portal to warp to the first of those islands, the Skyblock Hub. OK, máme použít na ten teleporter, i počkej, můžeme se pokud zastírat, on tam má cobblestone. Dobře. Uh, by the way, cobblestone minion, jednička, my se ho můžeme do konce ok, a tohle si můžeme z něho vzít, jo, je to tak lidi. My normálně na fera prostě můžete prostě si ho upgradeovat. A wow, upgrade so you can improve your minion by adding a minion upgrade item here. Vy se so prostě můžete na fera upgradeovat. A aby byl prostě potom rychlejší a podobně, čiž to to zase vám vykopal, dej, pick up minion, pick up minion to pick up? Já jsem si ho mohl vzít jo, wow, tak to je zajímavý ty kráso, to jsem ani jako nečekal, že se to takhle budu moci vzít. Je, oba dva můžete mít teda 5 milionů, jo. Což je docela zajímavý. Tak jo, ale, použijeme teda ten portál, půjdeme teda na Hub Island. Wow. OK. Tady to vypadá hodně dobře. Uh, no, nicméně, tady máte teda celou mapu, která jako je, značí teda tenhle ten velký hub. Tady fakt je velký, ty kráso. Tady máte docela dost do, uh, dobrý věci. Takže, koukneme se co a jak máme dělat. Máme si pokecat s 12 villagerama. Dobře, takže klik Leo. You can unlock leaflet armor by progressing through the oak collection. OK. Uh, co to je? Počkej, uh, there is a the forest west in the village. Check the collection. What? To je teda progres, já mám, to je progres teda 7 z 250, jasně. Takže, Mám evidentně... No, udělat nějaký věci, ale prostě potom se mi budou tyhle ty věci. Leaf, leaflet Head, leaflet tunic a pants a sandals. To je páhodně hodně dobře. Wow, takže za, prostě za tu kolekci prostě získáváte speciální věci. To je fakt super, hele. Šup, pokud se nám I will teach you to pro promising excessive to get you started. OK. Promi promising X, takže tohoto je v podstatě teda nějaká ta, Tohle je nějaká sekera, kterou si můžeme vykraftit, ale potřebujeme na ní teda tři ironové bloky. Wow. A je to, že byla docela dost silná asi evidentně. Má, na sobě eficienci jedna. Pokud potom z, s ní zničíme 50 bloků. Wow. Customizovaný ty tady ty věci. Wow, už je Lumber Merchant. Buy and sell wood and access with me. Click me again. Jasně. Kost. Jo. Takže my tady dokonce můžeme prodávat? Sell item. Kde můžeme nové na féra prodávat prostě věci? A budeme za to získávat prostě uh, ty uh, má coiny asi nějaký a můžu si za to podupovat nějaký jiný věci. Wow, to je fakt paráda. Má to fakt dobře vy, to udělaný. Hele. You can access the ender chest in your skyblock. Store items, jasně, ender chest, že můžete mít klasika v podstatě taková ta, taková ta normální věc, tady máme nějakýho uh, Ryu. Seven skills in skyblock, uh, má, máme tady sedm teda, skillů, jasně. A uh, jsme získali další 10 coinů, ok. Můžu se na ty skilly kouknout ve skill menu. Coal mine, nová zóna, novou zónu jsme teda uh, našli. Tam máme teda coal mine, které... Počkej, já s do něj vlezu, můžeme si tady namajnovat nějaký coal třeba? Nebo nějaký zajímavý věci, by mě zajímalo, jestli můžete na fera mineovat nebo ne. Protože jestli jo, tak by to bylo zajímavý, ale spíš si myslím, že asi ne, To by bylo až moc dobrý, si myslím. To by bylo až moc dobrý. <laughs> OK, poprobujeme si tady s tím cápkem. Čau, kámo. I'm the tam, Bless me, I can reforge items for you for a price. Jestli on nám může opravit věci. Klasika. Uh, go into the mine and collect coal and return to learn how to reforge. My fakt na fera tam můžeme jenom brát věci. Teď, teď, mi to na, na fera řekl že můžeme jít tady do tohohle koulového minu a máme si tady sever prostě koul a máme ho prostě přinést. Vtf? To jsem fakt jako nečekal, že takovýhle věci tady jsou, ale teda nevidím tady žádný koul, což je docela zajímavý. Requires mining level 1, aby jsme se mohli dostat dál. Wow. Ok, tak to asi teď komu nic kde se dostaneme, no má klasický kobl, jasně. Ale kde mám teda nějaký další věci, počkej, kde je ten, kde je ten uh, koul, ten, ten, bych prostě potřeboval, potřebujeme 10 koulů, máme jenom má, objektiv, že máme sebra 10 koulů, ale koul tady nevidím žádnej, tady mám dokonce zombíky ty kráso, to je graveyard, tady můžeme zabíjet zombíky, talk to the spider, then talk to pet, tyjo, tady toho máte ty kráso. To je vážně luxusní, já vám řeknu. Tady prostě jako sakra bych nečekal, že někdo udělá takovýhle luxusní skyblock. To ani jako skyblock v podstatě nevypadá, jo. Teď jsem si tady sebral teda koul jeden, abych měl. A tady máme druhý koul. Tady máte v podstatě takovýhle customizovaný i doly. Fakt na féra tohoto jsem prostě nečekal. Vypadá to opravdu luxusně. Takže v podstatě, kdybyste chtěli série, tak teď série může být. Ne, dělám si legraci. Já si to spíš budu hrát asi sám, ale pokud byste fakt chtěli nějaký další díl z tohohle, tak klíč jo udělám, protože to, vypadá fakt peckově, ty Pojď další kol. Tady mám toho koulu docela dostečko, takže si ho tady seberem. V podstatě ještě jsem se ani k tomu Skyblocku jako ani nedostal, že jo? Jenom v podstatě tady dělám různé další věci, takovýhle. Hele, Skyblock menu, podle mě Uh, varpneme se na ten private island a varpneme se zase zpátky do toho hubu. Protože to bude daleko rychlejší, než abych prostě tam uh, šel uh, přes uh, ty doly. Prostě <laughs> jsem líný, že jo, klasika. Takže asi tak a uh, půjdeme sem. Pojď, blacksmith, čauko. Oh, excellent. Before G items allow you to get the most of the, your weapon, jasně. Uh, place an item in my inventory, forge cost coins, the more, how uh, oh, this is that forge item for low price, jasně, takže mám tam dát nějakou věc, takže jsem to tam dal, nemůžu to tady forge note, uh, takže jako co tam sakra jako mám dát, vůbec totálně nevím jako, abych se přiznal, Mmm. Hele, každá má to zatím momentálně. Když mi můžete napsat do komentářů, pokud víte, jak tady můžeme reforžovat ty věci. Podle mě, že máte poškozený, ale nic poškozením momentálně jako nemáme, že takový jako... Hm, jak tu mám reforžovat, když nemám místo? Ale nevadí. Hele, tady máme stelu. Uh, You can, jasně, že můžete mít koop se svýma kámošema. Takže můžete v podstatě tady hrát právě se svým kamarádama, když dáte lomeno koop, tak můžete hrát se svýma kamarádama. Počkej, uh, uh. if I will get lost during the quest, open the queue, uh, quest menu, jasně. Máte tady dokonce i quest menu, tady mám nějakého vexe, Šlo mám 6 z 12. Můžete dokonce i tradeovat, OK, to je docela taky fajnový. Uh, tady máme nějakého Andrewa, čauko. Jasně, že se můžete kouknout na forum. jo, uh, Skyblock profile is your Skyblock menu. Máš tam HP, Strange Defense, klasika, OK. Tady máme Jamie. Jamie Oliver. <laughs> OK. Uh, OK, mana bar, ano, to by mě zajímalo. samozřejmě, jsme samo zmysly jsme spíš abilities. Jasně, takže nějaký meče třeba mají nějaký abilitky, to je docela zajímavý. Uh, třeba tady rodju Sword, ten si můžeme teda sebrat, tak ten teda má na 50 a má ability speed boost. V podstatě, když my pravým klikneme tady tím mečem, tak bychom měli dostat speed boost. Trošičku jsme rychlejší v podstatě. Vidíte, dostali jsme trošičku jako rychlejší. Docela zajímavý, že dostáte prostě speed boost díky němu. To je, dobré, to, to se mi hodně líbí, ty krásov. OK, teď máme dokonce i banku. OK, Talk to the broker, store your coins and keep them safe. Earn interest on your coins. Deposit coins in the bank. Mám teďkom quest. Deposit coins. Dáme tam... Uh, oh, purse. Jasně. V bance máme teďko 125 coinů. Hele, tohle se mi fakt líbí, že máte tady dokonce i banku. Wow. Tohle se mi fakt líbí. Teď máme library, Jana, ještě dokonce. Takže to bude ta další, podle mě. Library. Talk to the library, enchant your items. Jestli můžeme enchantovat samozřejmě věci. Klasika. You can enchant items by clicking in the item. Jasně, you enchant enchant items. Chvále, mm. enchantujeme si krumpáč, jo? Uděláme to tak, hodím to tam. A... máme jenom level 1, takže můžeme si dát aspoň eficienci jedničku. No, paráda. Tak máme eficienci aspoň. <laughs> Dobré. Pokračujeme zase dál, ještě potřebujeme najít nějaký dva cápky, dva, oh, alchemist tam dokonce je, dva villagery potřebujeme najít, což bude trošičku možná problém tady, tak doufám, že je snad jako najdu. Furniture shop, vy si budete moct tady kupovat do svého baráku nějaký ty, uh, nějaký jako věci, který prostě, na který si můžete třeba sednout, nebo stoly a podobně. Liam, one day those houses will be rentable for coins. Aha, tady budete mít dokonce baráky, ty si budete moci to pro uh, pronajmout. What? Tak to je hodně hustý, vy si budete moci prostě pronajmout tady ty baráky. To fakt má na fera Tohle to vypadá jako hodně luxusní skyblock, jak jsem říkal. Poslední je tady Duke. tak za ním. Uh, jo, New York, you can see, uh, jasně, my advice to stay by visiting the farm. OK. A uh, to bychom teda měli. Teď máme teda explornout the, uh, Máme teda evidentně ještě zajtra pejn na farmu, tady ukazovali, nebo co to. A tři, jo, to je ještě bude docela, který potom je složitý, ty kráso. Tam máme podle mě farmu, podle mě. Wow, a vypadá to fakt super, na to, že to je. Ten tady. Počkej, pravím. Můžu to sebrat. To na aferu můžu sebrat, fakt že jo, počkej, pick up minion, a, ah, tohle nemůžu. On je jeho, ale aspoň jsem mu sebral ty věci. <laughs> Dobrý. OK, čau. Arture. Visit the farmer, get the wheat, travel to, to the barn, jasně. Co je sakra tohle? To by mě celkem zajímalo, co to sakra jako je. Máme teď tady sem dovnitř. Uh, ahoj. Howdy friend. Uh, Michael is sick, she needs some food to replenish her strange. Mm -hmm. Collect wheat, ok, my máme wheat, máme čtyři wheat Eee, uh, potřebuješ deset, ale, hmm. Dobře, ale jak... Jo, takhle má ti na fera, teď ti můžu sebrat. Aha, já jsem nečekal, že to můžu sebrat takhle. je to je fajn, protože máme jenom šest wheatů, hej. A, ah, už mám 24. No, ok, jdeme se s tím pokecat. Thank you so much, ok. Uh, dobrý. Reach farming level 1, teďko mám questík nějaký. Farming level 1, ty krásy, takže mám tady všechno teďko zničit a tím získám farming, nebo jako jak. Ona oh, Tak jo, tak to bylo rychlý, ty kráso. Jsem to tady zničil a pohoda. <laughs> OK, OK, takže farming, farmer's life is a simple life, jasně. Uh, warp to the barn to gain access to more crops like carrots, potatoes, pumpkin, zemel. OK. Uh, co tady ta kráva? Nevím, jak teď mám teďko brát, že v podstatě tady si můžeme odemykat nějaký věci. jako by třeba brambory, kerotky a takovýhle. Jo, warp to the barn, to je ono, hele, čučá to. Těho tím se tam takhle dostaneme, na ostrov v podstatě, že se dostanete. To je nová zóna, OK. A teď si teda můžeme teda odemknout nějaký nový věci. Tak to jsem hodně zvědavý, co to si tady tak sakra budeme muset odemikovat. vodemikat. Feel free to harvest any crops on the island. I'm talking, taking a break. Craft a wheat minion. Teď si máme vycraftit wheat miniona. A jak se sakra vycraftit wheat miniona do háje? Jak se to sakra dělá? To mi sakra jako vysvětlete. A tady máme recept, OK. Wheat minion jedna. Potřebujeme wooden hoe a dost wheatu. A ten vícit můžeme samozřejmě nabrat tady, takže to je té paráda, si myslím, jakože můžu, to, tady můžeme takhle krásně sebrat. Tak jestli se tady krásně naberem ten vít, kolik máme vítů. Máme teprve 60 vítů, to je ještě málo. Furt potřebujeme víc. Potřebujeme víc vítů! Dělej, šup, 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 šup. Kolik máme? E, možná už asi stačí, si myslím. Tak dobrý, já už to takhle nechám. Máme tady někde nějaký krafťák? Halo, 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 prosím nějaký krafťák. nevypadá to, že by tady žádný byl krafťák, boha. To je docela pěkně na prd, abych se přiznal, takže asi se budu muset vrátit teďko zpátky na můj ostrov. A vykraftíme si teda toho Weed Miniona, takže e, jednoduše, uděláme si teda tu e, motiku, takhle a takhle, máme motiku, paráda, dáme ji sem. A Počkej, my tam musíme to dát po deseti, takže? Počkej, po, uh, po Boha, já to nechci dělat. Šup, šup, šup. Počkej takhle jednoduše. Wait for it. Já v tom mám nějaký zmatek lidi, ty kráso, mám v tom nějaký zmatek. Tak pět a uh, takhle. Super, hele, vid minion level 1. Paráda, tohle si vezmem. Ale kam teda s tím víť minionem? Ty kráso. Mám tady toho víť You have craft, craft three more unique minions to unlock your six minion slot. OK, Další miniony máme teda to si uh, potom postavit, nebo nějak vycraftit, jo? Uh, já si teda portnu na Hub Island, portneme se, tomu, půjdeme tam do toho, do tý, um, do barnu, víte co máme mysli. A říct to tak takhle to chci říct, do stodoly a uvidíme, on by nám teda měl řesnat říct, říct nějaký další informace o těch minionů, protože... Já vůbec jako nevím, jak to do sakra funguje, hej. Vlastně na féra bychom ho tam měli někde položit a on by měl nám měl vytvářet asi wheat nebo... Uh, vůbec nevím, ty kráso. vůbec jako totálně nevím. Počkej, takže čauko, jsem tady, ahoj. Uh, nice, I have a tier X wheat minion. OK, co jsme to sakra dostali? Enchanted bread jsme dostali. Uh, for now he's some enchanted bread to get you started. Enchanted bird can be used to in farming minions as fuel. It makes them them typically work faster. Jo, to je podle mě jako, že, že můžeme jako je upgradeovat to, ty, ty víc miniony asi. Nebo... Hej, já vůbec nevím. Uh, počkej, on to nemůže varpnout a ah, už mi to varpuje, dobrý, co jsi říkal. Počkej, takže toho víc miniona, když si položíme třeba sem. This occasion isn't perfect. Uh, dobře. No, počkej. Pravým kliknutím na něj. A co tady tady s tím... s tím bradem? Počkej, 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 co to tady se... Oh, hele, on už sám má pracuje! Co na to? A pejte ten perfektní kud, už tady právě jsou ty díry, jo, takže... To potom jako potom nějak dodoladíme, nebo wait, wait for it. Já mám tam hodím nějaký bloky. Už to kope! No to fakt kope na féra, ale čuč na to. Raz, dva, tři. ještě to nestačí. Kolik on potřebuje celkové kolem sebe místa? To by mě celkem zajímalo, kolik potřebuje. E, raz, dva, no potřebuje jenom... Jasně. on má, má malý range, tak prostě proč mu to, proč mu to vadí to hele. Raz, dva. Však by mu to má mělo stačit, tak já nevím, co dělá, hej. Kokosák jeden. Co dělá? Proč to pro není perfektní, jako. Hm? By mě zajímalo, ty kráso. V podstatě já můžu jako zebrat všechno, můžu. No, dobrý. Ty kráso, abych se přiznal, počkej, ten bret tam teda hodím. Time má 35 dní. Jasně, ať bude rychlejší. No, ok. Jako abych se přiznal, lidi, teďko na féra. Abych se přiznal, ten Skyblock vypadá prostě perfektně. Máte tady spoustu věcí co tady prostě můžete dělat. Nejen, že prostě, že si můžete furt jenom neustále rozšiřovat ostrov, máte tady různé questy, máte tady kolekce, co si můžete doplňovat, abyste získávali speciální věci. Je to tady strašně moc, že to ani v tom jednom videjku nemůžu totálně všechno ukázat, což je asi to nejhorší, co se vždycky může stát, že jo. Ale ty kráso, vypadá to fakt parádně. Fakt parádně to vypadá a mi se to strašně líbí. Takže pokud se vám by bylo lidi, nezapomeňte hodit like, pokud chcete pokračování, ve kterém bych teda třeba už možná příště si tady trošičku něco nahrál a ukázal bych vám další nějaký různý věci, co tady v podstatě můžete dál dělat, tak zanechte like, když tady bude těch 800 likeů. Fakt, další videjko bude. Bude to parádní, já si myslím. Takže asi tak, my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování. Zatím si věte. Čus.